Už několik let otevírá českou soutěžáckou sezónu Perla mezi amatérskými podniky. Letos už 35. ročník ve stopě valašské zimy. Závod kombinující prvky rally a slalomu má za cíl prověřit schopnosti amatérů za volantem, a to především za náročných zimních podmínek. Organizátoři letos zvolili 1. únorový víkend a jak se ukázalo, termín to byl celkem dobrý. Po více než měsíci nepřetržité kruté zimy sice den před soutěží přišla obleva, ale ta obtížnost ještě zvýšila. Na mnoha místech tratě byly vyjeté koleje, jinde byl sníh a led, ale popoledně už jsme se mohli setkat i se suchým asfaltem. Bojovat s nástrahami tratě bylo připraveno tradičních 130 posádek, mezi kterými letos nesměly figurovat ostrá rallyová auta. Několik z nich se tak objevilo alespoň v roli předjezdců. Pro všechny bylo připraveno celkem 10 slalomových zkoušek na 5 úsecích. Začínalo se ve Vizovicích u školy, kde se jelo ve stejné podobě jako loni. Následoval zcela nový test u Jasené, chybět samozřejmě nemohl ani barák. Poslední dva úseky tvořily části dobře známých rychlostních zkoušek Raková a Havozdná. Ha ha ha!
slunko. Stejně jako v jiných letech, startovní pole bylo rozdělené do tří kategorií podle poháněných náprav. Na úvod se na trať vydalo více než 50 předokolek. Mezi nimi už další dobu převládají favority v nejrůznějším stupni úprav. Relativně pestré pole této skupiny ale tvořilo hned 12 automobilových značek.
tam odstavit. Pole předokolek tradičně uzavíraly divácky vděčné trabanty, za kterými už následovaly zadohraby. Tady to bylo poněkud méně rozmanité, naprostou většinu tvořily nejrůznější druhy škodovek. Oproti loňsku se alespoň zvýšil počet žigulíků, na startu byly celkem 4 a stejný počet i bavoráků. Dále se v této kategorii objevil už jen jediný Opel Manta. Víš tam velká plus. Mm-hmm.
Hádej, to bude natvrd. Třeba, ale... Kurva, já musím obracet listy. Závěr startovní listiny patřil čtyřkolkám. Objevilo se jich více než 40 a převážnou většinu z nich tvořily nejrůznější evoluce Lancerů společně s Imprezami. Nechybělo ani několik Must 323. Pole pak doplňovali ještě vozy značek Audi, Lancia, Toyota, BMW, Opel, Volkswagen či Škoda. Objevily se i poněkud netradiční stroje. Honda Civic či Suzuki Swift jsme přece jen zvyklí vídat spíše jen s předním náhonem. Mezi vozy s oběma poháněnými napravami jsme také museli hledat největší favority. Nicméně vzhledem k náročnosti tratě se dalo očekávat, že do výsledků budou chtít výrazněji promluvit i některé dobře připravené vozy ostatních tříd. Více než v minulých letech mělo totiž na výsledek vliv také umění řidiče.
Thank you.